Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Nazdar fekálnici. Máme tady další zakázku. Takže tady vstup do domu, vede někam tam do garáže. Do něčeho takového. Tady takhle někam prostě, netuším kam. A odsud by to mělo vést takhle, tady je někde septik pod tím, už si přesně nepamatuju kde. A mělo by tam být přemostění a vést to do silnice, do kanalizace. Vím, že už jsem tady byl, je to asi zhruba 2 roky zpátky. A jestli se nepletu, tak u toho v tom septiku, v tom přemostění by mělo být nějaký koleno, kde se to zřejmě zadrhává. Takže plán je tlakem. Naštěstí nemrzne moc, i když tady asi budu tak 2 pod nulou. Odmít to a pak to projet směrem do domu. Jdu si nachystat věci. Tak, 3 zpětný, žádný přední. Ježišmarja. No, dobře. Ježišmarja. Jestli pak já se tady někam dostanu, ty vole. Snad jo. No tak. Pracuj, holka. Pracuj. Je pěkně zabetonovaný. Dobrý. Leze, super. Ale zatím se nevrací žádná voda, takže bych mohl být za uspávko.
Každopádně ta hadice teda dovnitř není žádný letec. Teď to bude o něco lepší s hlukem. Uvidíme, to, co jsem si vymotal, by mělo stačit, abych se dostal do té kanalizace. Jestli si to dobře pamatuju. Dobrý den! Když budete na videu, nevadí, kameru mám tady. Pane domácí, když budete... to nehejbe. Ale jo, já už tam mám hadici vevnitř. Hele, jestli si to dobře pamatuju, já jsem tady byl, je to, já nevím, rok, 2 zpátky, Ano. spíš 2, taky v zimě byla ještě větší zima než dneska a tady to vede nějak do septiku, tady je někde septik, že jo? Tady je septik, ale... A je to přemostěný a vede to do kanalizace. Já jsem si to napojila přímo. A máte tam pořád to koleno, který tam bylo nějaký koleno, jestli si dobře pamatuju. Nebo něco, co to zbržďovalo v tom septiku. Něco takového tam je, no. Ta hadice zastavila, ale já, abych pravdu řekl, já nevím, kolik jí tam mám. Já si myslím, Jo. jako minimálně 4-5 metrů bude vevnitř, takže jestli ten septik je zde, tak to už bych mohl být za ním, že? To asi ono. Je taky možný, že jsem zajel do většího potrubí a ztratilo to tím tah, anebo to tam visí na nějakým ohybu, no. Já to ještě zkusím, já totiž prvně čistím cestu dopředu, jo? Jo. Abych si uvolnil odtok, protože rvat to do baráku a Jasně. nacpat si tady, prostě udělat si tady kaluš nemá smysl. Takže uvidíme, třeba se mi to povede dostat dál. Ale jo, ještě to leze. Já mám takový tušení, že tam bude zavazet v tom septiku to koleno. Nebo zavazet, zbržďovat to a tam se to bude jako kdyby zachycovat a pak vám to ucpe celý ten odpad takhle, no. Ale nevrátila se mi ani kapka vody, takže všecko, co tam nateče dopředu, tak odtíká pryč. Takže by to mělo být v pořádku, aspoň teda dopředu. Tak. Já chci právě, že ještě tady tohle tam pustím a pak to začnu stahovat zpátky. Jo, mně se taky ráno nikam nechtělo. Já jsem stál, pokašlal jsem a říkám a do prdele. Úplně takovej hluboký, suchý, bez vykašlávání, říkám, tak to je jasný, na mě něco leze. Včera mě začaly bolet záda tady na pravé straně. Aha. Jo, a takže je to jasný. Jak mě začalo bolet záda, tak na mě něco leze. No. Nic, já se vrátím zpátky. Vypadá to, že dopředu už to nepůjde. No je taky možný, že jsem se spletl, té hadice je tam víc a už jsou v hlavní kanalizaci, jo? To je Jo. taky možný. Víc já to namotám, aby jsme věděli a... No tak. Aha, tak. Dobře, já to tady takhle oddělám. Posledně, když jsem tady byl, tak tady byla vykopaná akorát nějaká jama, že? Jo, jo. To natočím takhle, to neměří když tak na vás. Můžu vás tam když tak nechat? Když byste tam někde byla, bylo to důležitý? Ale jo, když to bude důležitý, tak jo. Když je důležité záběr pro Jasný. to vysvětlení.
a uvolníme a udělá to žum a celý to takhle proteče, to bylo úplně ideální. To jo. Každopádně slyším trysku, ale vodu teda slychat nevím. Já to nastavím. A podívám se, jak jsme daleko. A ještě nějaké kousek. Tak. Novínek tam je. To jo. Nebojte se, to vyčistíme. Budete moct chodit kakat o Vánocích. To je dobře, no. Teď to asi moc nešlo, že? Ne, to ne. Tak, teď to projedeme směrem do domu. A doufám, že odstraníme tu pohromu. Tak, pane domácí, pozor, jo, trošku. Ono teď to asi šplíchne směrem zpátky, protože já tu trysku tam nemám jak dostat. Sakra, fix. Jo, dobrý to je. A jo, blatíčko. Maličko blatíčko. A mi pěkný válec. To vám teda povím. No. A já to potřebuji ale naředit. Co nejvíc to naředit. To jsou zvuky jak z pekla. Přesně tak. Výborně. To je takové med papírové. Ano. To je hodně tuhý, no. Já doufám, že se nám to neuspěl zase dopředu, snad ne. Já to budu muset projet zase na druhou stranu. Nebo ne? Ne. Musím na druhou. Je to hodně hutný. Ale opravdu hodně. To se to tam asi dlouho usazovalo. Je to tuhý. Víte co, to z toho odteče ta voda a zůstane tam jenom papír. Což je samozřejmě na hovno, že jo, protože je to tuhý. Vy potřebujete, aby to bylo řídký, aby to odteklo. Heleme se, že by to jelo samo, tak tím pádem by to stačilo akorát rozmývat. Ještě dobře, super. Jo, jede to samo, je to dobrý. No, paráda. Hele,
Já to pojedu směrem do domu. Ale vypadá to dobře. Takže tak, ještě prosím vás ve sklepě k prvnímu zařízení, co tam máte, nějaký kanál nebo něco v podlaze a dejte mě vědět, kdyby tam byla slyšet ta tryska, jo? Kdyby to dojelo k tomu, tam se zastavíme. Sakra, dál to nechce. Proč? Já bych řekl, že už jo. No, ale mě tady teče málo vody. A jako hodně málo vody, to je, jak kdyby se tam někde ještě zadržovalo. Aha. Ale možná je to jenom můj dojem, jo. A každopádně ta hadica teda není žádný rychlík. Buď jsem prošel za nějaký ohyb a ono se mě to od něho dře, což je hodně pravděpodobný, protože tu trysku slyším. Jo, kdyby to bylo zavřený, tak by bylo ticho. Jak když zavřete dveře z místnosti do místnosti. A už jsou teda taky docela dost daleko tou hadicí. Pane domácí? Haló? Máte tady někde kanál nebo něco? Tak slyším trysku. Tady je jedno místo. Jo. To se mě display. Trysku nevidím, ale slyší to významně. Když to došlo až sem, tak je to bylo. Jo, to znamená, že posud je to čistý, aby se ukončil. Akorát teda, toto není zrovna nejlepší. To bych chtěl od 45 udělat oblouček, a ne takovou zlomeninu. To je blbý, no. Tak jak to máte tamhle vzadu, tam je to udělaný parádně. Jenže tam je to asi navohýbaný, jestli se dívám správně. Tady ne. Bych chtěl od 45 a předělat. A takhle to předpokládám, budete mít tady zemi, bude tam 90 stupňový koleno. To mám všechno bez. Nic, stáhnu se zpátky a končíme, jo? Tak ještě to projedu směrem dopředu k septiku a uvidíme. Ale já myslím, že to bude dobrý. Tohle všechno odteklo. Jo, takže to by mělo být dobrý. Ono jak je zima a ta voda je teplejší než vzduch, tak je to hrozný. Tam není nic vidět. Ta pára, to je mazec. No tak, les tam. Tam se to fakt brzdí, tam zůstalo. Tam je to koleno nebo něco, já jsem narazil do stěny, podívejte, hele. Jo, že vlastně to se zastaví a buď to člověk nějak obejde, nebo prorazí a jo, a je to. Pasu zatím. Jo, tam máte přirozenou brzdu udělanou, to je blbý. To bych chtělo předělat.
Pak, ty kolena, jo? no jasný, pak se vám to nebude tak štorcovat. A stejně se to zavřelo, tam něco ještě je do prdele vevnitř. Neslyším, tam buď to tam máte malej spát, nebo prostě něco je tam špatně. Není ta tryska slyšet. Chvilku si sice jako kdyby sekne, ale to vidíte, že ani ta mlha nejde zpátky. Jo. Ta pára. Já se musím jít podívat, kolik je tam vody. Možná to budu ještě pouštět. Není voda, musím pustit. Aha. Dochází. No a kromě těch kolen, já mám ještě takový jedno podezření, jestli se to někde nepropadá. Jako Protože- myslíte směrem z toho septiku, z toho přemostění od septiku do té kanalizace, jo? I to je možný. No já bych řekl, že až tam někde u silnice, protože já jsem tady párkrát najel s nakladačem osvětu-novým. Aha, Jo, tak jestli se tam někde ta kamenina nepropadla. můžeme to zkontrolovat kamerou, jestli chcete. Jo, jako to není problém. A tam je kamenina v celé té délce tady až pod ten, po tu jímku. A pak to jde v KGčko, KGčko. a pak zase v kamenině. Ano. Je možné, že ta kamenina praskla, no. Já jsem viděl už v kamerou i KGčko, který bylo jako tak značně pomačkaný, což když vím, jak to KGčko je pevný, tak se tomu docela i divím, jo. Dokážu si představit, co to musí být za obrovskou sílu. Jo. Takže ta kamenina vám prdne, ona to nevydrží a prostě praskne na hotovo. To se pak mohlo. Já donesu kameru. Volování, nahrávání. Jdeme se tam podívat. Jestli tam teda něco uvidím. No. Tady je jeden vohyb. Jo, tam už začíná septik. Tady je druhý vohyb. Vy máte udělaný takový esíčko. Tam toho je víc, ano. Jasný, vy máte vlastně takhle potrubí takhle a pak takhle. Ano, No. ano. Každopádně to přemostění v tom septiku jsme bez problémů přešli. Tady je taky dopojená kamenina. Jo, tam je už vchod zase do té kameniny. Jo, mě jde o to, hele, tam je to asi prasklý vepředu, vidíte to? Hele, to vypadá, že tady vzadu vidím prasklinu. Já doufám, že mě ta kamera nesjede tady na tu hranu, ale prostě to přeskočím podívat. Vidíte, toto vypadá, kdyby to bylo prasklý. Jo. Ale dejte mi chviličku, já se tam zkusím podívat kamerou, teda když mě to ta hlava dovolí. Ne, nebo jo. No, ty to je rozbitý. Jasný, úplně v prdeli. To je rozbitý, no. To je rozbitý. Rigid. Jdu svolávat mimozemšťany. Kde pak ten septik je tady? Ten je tady k... To Ještě bude až někde to musí tady to. ta. Hele, zrovna jsem asi narazil na kameru. Ten signál. To je super, já si odložím hledačku na zem a vypadá to, že jsem zrovna chytil asi signál, nebo minimálně jeden pól. Bude víc tady k té straně. Jo, tady jeden pól. Tady jeden. Tady mi to ukazuje hlavu, kde pak je ten druhý.
Takže moment, já si nevadí, když vám tady šplichnu, že? Nevadí. Jenom lehce. Takže jeden pól, takže druhé pól by mohl být tady. Jestli se nepletu. Ty vole, kde je ten druhé? A nebo to jde až dolů? Jak je to hluboko to potrubí, nevíte? Netušíte, jak je to hluboko? To není moc, to může být, já nevím kolik. Metrů. Vidím druhé pól asi. Paráda. Tak tady je druhé. Takže to potrubí vede takhle. Jo. A teď musíme najít tu hlavu. Tak ta hlava je zde. V těchto těch místech. Tady je hlava. A možná vám řeknu i hloubku, když to bude spolupracovat. Tak. 50 cm, 58. Jo. Takže přesně tady by měla být kamerová hlava. Tady je kamerová hlava a rozbitý je to vlastně směrem takhle. Jo, přesně. A já to zkusím sjet ještě o kousek dál, jestli se dostanu. Je to z tohohle místa, jo? Tady to neberte, to byl jenom jeden bod. Jo. Takže tady. Tady odsud směrem dolů by to mělo být rozbitý. Tak, konec mimozemšťanů. Jak říkají někteří ti lidi, co to sledují, vyhledáte UFO. Vyhledáte UFO. No, to je rozbitý fest, ty vole. To je rozbitý fest. Já to zkusím přeskočit. Doufám, že se mě to nevymstí. Ne. Dobrý. Jo, hele, tady je to taky, vidíte, toto se prostě celý, to je v prdeli. Jo. Tady je něco, co nedokážu identifikovat. Každopádně ta roura je celá posunutá takhle na stranu. To je vidět. Tady to teda vypadá strašidelně a ta trýska je tam nějak zachycená v něčem. Já se podívám ještě dál možná. Podívám. Nepodívám, ne. Ne, pane domácí, tady nebudu riskovat, že tu hlavu rozbiju. Jo, to opravdu. Ten systém mám asi 4 měsíce a stál 100 000. Jo, odsud směrem dolů stejně to musíte vykopat v celé té délce. A když už to budete dělat, tak bych to nahradil celý komplet. Jo, tady vlastně od toho celý kompletně, až dopojil to do toho KGčka. A máte klid. Bych to zasypal zrovna. Jo. No. A máte klid. Takže jo, já to zbalím. Tady není co řešit. Tak to teda je nepříjemné překvapení, no. A tady je to rozpraskaný festival. Ach jo. Tady je to teda rozbitý jak svině. Tady byl zádrhel. A ono se vám to vlastně v těchto místech se vám to zastaví a začne se vám to štorcovat směrem do baráku. Jo, a jak dlouho to máte prasklý, jestli je to týden nebo rok, já nevím. Dávali jsme tam poslední kameru, když jsem tady byl, nebo nedávali? Jo, ne, klidně možný, že je to třeba od té doby. Jo, já nevím, těžko říct. Drží to, protíká to, ale větší problém je dole. Jo, to spíš bych řekl, že tohle to tam už možná klidně bylo. Hele, dívejte se, tady máte písek. Vidíte to, co tady máte písku? Jo. Tady je asi taky nějaká propustnost. A to spíš dole je ten větší problém. Tam se vám to bude zasekávat o mnoho víc, než tady nahoře. Škoda, no. Nečekal jsem, že tam nandu zrovna tady tohle, ale asi jste se trefil, když jste sem vzal s tou 8, no. To si jo, teda no. Bohužel. Takže já tady mám hotovo, no. Já se rozloučím, takže fekálníci. Mám hotovo, bohužel je to prasklý. Zdar na další zakázce.